Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings. Odklikneme kolo, nečekaně. Možná. Ta hra má nějaké, problémy. A vždycky těch prvních pár minut, když to člověk nahraje poprvé, když nahraje tu uloženou pozici, tak ta hra má, no všechny hry v podstatě mají co dělat, než si většinu těch informací uloží. No, a co my budeme dělat ale? Já jsem, teď jak se to zase půl hodiny nahrávalo, ta uložená pozice, to je vždycky na půl dne, jo. Tak jsem si říkal, tak jako, tady úplně nějaký velký šance nevidím, leda, že bychom zautočili na tohle. Tady, jakmile dobiju tohle, tak máme teda tohle, ale jako úplně nevidím šance jít proti tomuhle. Protože když půjdu proti ním, určitě, nebo s největší pravděpodobností minimálně, proti mě půjdou tihle. Takže budu bojovat jak tady, tak tady. Ono ve výsledku to pro mě asi není takový problém, vzhledem k tomu, že mám jenom dva šlechtice. No to je ten problém, že já sice můžu verbovat armády do Aleluja, ale já jsem omezen šlechtici, jo? To oni sice udělali, je hezký, že já si můžu rychle tady doverbovat armády, teda tohle ne, tohle. Co kdybychom udělali dvacítkovou... On taky verbuje parchant. Co ty tam máš? Nic tam nemáš. Uděláme 20 regimentů jenom těch, ne? Dobře, nic jiného verbovat stejně nemůžeme, bychom museli odjet. No, a kam se teda dál rozšířovat? Proti trpajzlikům, s tím se nám vztahy zlepšujou. Úplně nevím, jako co bychom tím získali. Ale neutočení jim nedáme zatím, protože nechci. Dáme lov pokladů, zkusíme, co se tady skrývá. Zvrhlý stoupeci kultu hojnosti. Slaneše, ne? No. Vydáváš se do rozvalin obezřetně a s vědomím, že řada někdejších obyvatel města padla do područí bohů chaosu a že na takových místech může být jejich zkázonosný vliv stále cítit. Jako účinkem temného kouzla nacházíš ve sklepení jedné z budov svatyní zasvěcené Slanešovi, samotnému temnému knížeti. Vypalí, očistí svatyni, odejdi odsud, prověř svatyni. Když ji vypálíme, tak to určitě dá něco jako že plus neposkvrnění. Očistí svatyni, to nevím, to by se mohlo odejít odsud, to asi vypálíme ji. Jestli si chceš zachovat zdravý rozum, pak je nejlepší zakročit rychle a rázně, rozhodneš se vysvalit svatyni vypálit. Pád provizorní budovy je doprovázen praskáním a sečením řeřavých uhlíků. Wait, what? Okay. By se byla úspěšná? To mi ani neukázalo, až když jsem teďka přesto přejel. Dobře, takže příště to obsadíme. Co budeme kde stavět? Co se nachází? Zdegenerovaný přímý pohyb v kampani. Potřebujeme to 50 příjmů navíc. Necháme si penízky, šetříme penízky. Protože budeme potřebovat na založení města. To bude taky pěkná drahota, hele. Ty krásu, jak já to budu získávat. Musíme z pokladů nějakých. Nic není. To bude ekonomický peklo s touhle frakcí, hele. To bude ekonomický peklo. Jestli oni nestíhají verbovat rychleji než my. Ale, počkej, já jsem se chtěl podívat na města Nehekhary nemají z hlediska velikosti a nádhery v sobě rovné. Čas se ale podepisuje na kameni. Stejně jako na mase a naše budovy nutně potřebují obnovit. Na které z nich bychom měli zaměřit své snahy? Náklady na stavu minus 15% pro pokročilé vojenské budovy to nemám. To spíš asi tohle, protože pokročilé budovy stejně stavět nebudu.
myslím. The artisans of the mortuary cult stand ready to assist your cause, my lord. Employ them to craft powerful artifacts that may aid you in your conquest. Řemeslníci z pohřební sekty jsou připraveni podpořit tvé hnutí. Můj pane, pověř je výrobu mocných artefaktů. Nová mise. Vyrob libovolný předmět nebo probuď legendární legii prostřednictvím pohřební sekty. OK, jdeme probouzet. My můžeme vytvořit kouzelný předmět a talismany, jinak nic. Přitom už jsme probudili tohle, ale za to nám nikdo nic nedá, že jo, samozřejmě. Můžeme 5 velení a pasivní schopnost držte řadu, 4 velení odolnost vůči útoku. A nebo odolnost vůči... Hele, dáme tenhle kouzelný předmět, dáme vyrobit. Tak, boom, dostaneme nějaký ten, dostaneme nějaký peníz. A... Jak to teda je, jako já, mně stačí, že to těžím. Jsem právě přemýšlel, jak to bude udělaný, jestli to bude udělaný ve stylu třeba jak bylo Heroes of Might and Magic, že těžím prostě, já nevím, 10 mramorů, tak mám 10 mramorů za kolo, že jo, a najednou mám 200 mramorů, tenhle artefakt bude stát 50 mramorů, tak když to vyrobím, že tak mi to zase klesne. A evidentně to teda jako jenom, že to těžím, tak to mám, tak to stačí. A pouze u těch kanopy se hraje na množství. OK, dobře. To znamená, já můžu vyrobit i ten talisman, ale já úplně asi nechci plýtvat kanopy na tyhle věci. Budeme šetřit kanopy. 15 kanopy a 1000 peněz, to je hezké. Děkuji vám a tady začneme ještě verbovat. Výborně, to se dostavilo, jo, to jsem čekal, jsem si říkal, protože tam jenom jedna. Protože jsou tam jenom ty kostlivci, že jsem měl za to, že jsem tam něco vylepšoval. Ty nemáš bodík, ale tobě dáme kouzelný teda předmět, tak a ty máš bodík. A tobě dáme... co ti dáme? Doba nabíjení... Doba nabíjení, magické proudy, náklady. On to nebyl úplně neúčinná, tahle sranda. Byl docela dobrý, hele. Ne. No, nedá se nic dělat, jdeme se usadit. Bude sranda, za 1000 uděláme tohle, doplníme jednotky. A bude blbý, že většinou, když jsem hrál za jiný frakce, tak jsem měl samotného hrdinu, anebo prostě hrdinu s pár jednotkama, tak tím jsem osidloval města, že jo? Protože peněz bylo dost, tak nebylo třeba obětovat jednotky. Ona se tím ředí, ta zkušenost těch jednotek, pokud se nepletu. Aspoň myslím, že ano. On verbuje, ale neverbuje nějak zásadně. Mně spíš jde o to, aby nevybudoval obranu. To by bylo horší. 13 regimentů bude stačit do budoucna. Proti 8, 6, 6, jo, proti 14. Je otázka, no. Co to je za level? 7. Slicin. Král Kavatamun. Level 1. Nebo hezký. Co bychom se prohodili. Veky asi nebylo úplně ideální. Tady jsou poklady. Byl jsou tady ještě někde u nás poklady? Nejsou už, co? My bychom museli jít prozkoumávat fakt. Sem. Jep. A je. Oni se rozšiřujou. To je blbé. To je blbé tohle. Oni vítězej. Teklis. Tady je to hezký. Ale daleko. Nevím, jestli úplně má cenu tady někde zakládat provinci, respektive nějaký sídla, když budeme odříznuti
to asi úplně není ideální. V tom případě bychom teďka v současnosti asi přesunuli Kalídu na jih, aby pomohla tady Joudovi. A dobili jsme tady, co se tady dobít dá, s tím ale bychom se taky poradili a zabrali jsme, co zabrat můžeme. Co vy máte za obranu? Obrana je solidní hodně. Tohle se bude těžký, tady budeme potřebovat dvě armády. Stále můžeme... Můžeme ten samý předmět vyrábět něko... Některý můžeme, některý nemůžeme. Tenhle třeba nemůžeme. Tyhle, kde jsou ty šipky, můžeme. OK. Dobrý, jdeme dál. Byl tohle? Počkej, co to je za frakci, za klan Skavení? Tam proběhl jeden Skavení klan, který má výrazně větší sílu než my. A to se mi úplně chtěl líbit a to je právě, myslím, že klan Morová rána, co? Pořadí síly 11. Útok na ně by nemusel dopadnout úplně dobře. Bring me Nefertes head, proto by bylo asi ideální poslat Kalídu na jich. Aby se tam holka podívala na to, co tam dělají. Ona cestou se doplní, takže to je fajn. Ty stále verbuj. A my pokračujeme. Teklis, co pak děláš, Teklísku? Mě to tam zabírá, no, to je nemilé, to je nepříjemné. Vyhlášení války, řád učenců Skryer. To by nám mohlo víceméně pomoci v tom, že Skryer jsou Skaveni, my vyhlásíme válku Skavenům a tím pádem bychom se mohli dostat, nebo bychom mohli mít přízeň od Teklise. Tak, tohle bude velký regiment už. Posuneme se sem, tady nic stavět v podstatě nemůžeme, jenom tohle. Chceme to stavět, budeme to stavět, za 900 budeme to stavět teďka, teď nepotřebujeme šetřit úplně. Jsem to měl postavit už minule. Teklis tady jezdí z ostrova na pevninu a zpátky. Pendluje. Zřejmě tady má nějaký přívoz. Baví ho to asi. A heleme se, Skaveni odešli, nechali sídlo nebráněné, tím pádem my ho zabereme s králem Kavatunim. Oni se vrátěj a... surprise! Kalída. A sejme vás. Vidíme už vícero jednotek? Nevidíme. Nevadí. Jasně. Vyhlásíme ti Surprise War. Nazdar. Automatika. Tak, obsadíme. My new city. Naše nové město. Cestovalí, děkujeme. I když tomuhle jsem zrovna mohl dát velení jako první, protože teďka úplně nikam cestovat nebude asi. Bude trvat kolo. Teoreticky bychom se měli ubránit, i kdyby na nás zautočil. Problém je, že Skaveni můžou podzemníma chodbama. My nemáme podzemní, co? My nemáme tu možnost. Co je tohle? To je podzemní? Ne, to je v podstatě skrytý tábor. Jo, to je skrytý tábor. Propůjčení. Tomuhle jsem nikdy nepřišel na chuť, tomuhle postavení. U jiných frakcí. Jasně, sice mi to zvýší magické rezervy o 15, což se mi nezdá nějak jako extrémní, ale potřebuji 50% pohybu, abych se postavil do tohle postavení a pohybu se jenom o 75% z celkového pohybu. Takové divné to je. Možná, když jsme fakt jakoby závislí na kouzelnicích nebo mázích a potřebujeme... Chytrá krysa.
jsem nečekal, že to, že tam dorazí. Nebo respektive, že to dost... Mně přišlo, že to je větší vzdálenost teda. No, tohle nemá cenu bojovat. Neobsadili, jenom vyplenili. On byl tady, že jo? Ah, tak to je, já jsem myslel, že to je tyjo, dál. Proč jsem myslel, že to je dál? Nevadí, je to tvůj konec, Kryso, stejně. Tohle bylo pošetilé se vracet. A naštěstí to jenom vyplenil. A potřebujeme asi trošku... Takhle no, my tam můžeme poslat i krále Kavatamuna, který by mohl získat zkušenosti hodné krále, ale nejvyšší královna si zaslouží získat hlavu Slicina za útok na Kajax. Jako správná Krysa zdrhá na území okupované. Naše královna, kdyby tam ten tooltip... Tooltip. My tam nedosáhneme. Dosáhneme? Vypadá to, že ano. Ale vznikne menší... diplomatické fópa. Jak jsme na tom se strážci? 47 síla, takže nás vůbec nezajímají. Smeteme je z povrchu lustrie. Jako by to byl nějaký hmyz. Jo, dobře. Ty se tam ale nedostaneš, že? Ten tooltip normálně mě asi přivede do hrobu. Opravit. Opravit. Počkej. Kde jsme stavili ty mrchožrouty? Potřebuji mimochodem už konečně postavit ty katapulty. Trojka 3600, no to nikdy nenašetřím pro boha. Jsme stavili ty mrchožrouty, prašná brána, že jo? Ne. Její máme proslulou. Jeho jsme stavěli tady přece ne. Nebyli tady mrchožrouti. Jak vypadá ta budova? Ale... Co je za budovu? Jo, to je tohle. Jo, to je ten druhý level toho obelisku, sakra. Nebo ty hrobky. Takže tady máme. Jo. OK. To je ale jeden nebo dva? No, nevím, asi dva. Dva mužů, že jo, za tohle. Je to tady napsáno? Tady není napsáno, kolik jich mu... Kapacita, jeden. OK, jeden, takže... Ne, víte, o co mi jde? Nevíte, že jo? Mně jde o to, že mi teďka zničili právě tu budovu, která umožňuje to verbování, ale ta jednotka mi přesto zůstala, takže to je ta důležitá informace, že přestože mi... Jo, já jsem závislý, tyhle jednotky můžu verbovat pouze pokud mám tuhle budovu. A množství jednotek taky závisí na tom, kolik těchto budov mám. To znamená, pokud mám jenom jednu tuhle budovu, můžu verbovat jenom jednoho mrchožrouta. Já měl ale dvě, zde byla druhá, proto jsem mohl naverbovat dva mrchožrouty. Jednu budovu zničili, tím pádem nemůžu verbovat už. Jo, mám dva z jednoho. Jakože můžu verbovat jednoho, ale mám dva, takže... Nestrácím je, což by bylo taky podivný asi. I když by se rozpadly, že jo, drží pohromadě třeba nějaká magická síla a oni by se rozpadly. Asi zbytečně kecám, co? Měl bych zautočit. Asi jo, tak jo, tak jdem na to. No když to nepůjde Kalidě, tak zautočí král. Tak a vaši pošetilost odvděčíme přímým útokem. Sice je to bitva jasná, bitva automatická, v pozdějších fázích hry bychom to určitě... to je zajímavá mapa. V pozdějších fázích hry bychom to určitě automaticky řešili, ale vzhledem k tomu, že začínáme a je to nová frakce, její jednotky jsme ještě neměli úplně možnost poznat a nějak se s nima seznámit, tak si to zabojujeme, i když je to příliš jasné v náš prospěch. 10. Zkusíme štěstí.
No, 12 jde. 12 ujde. Tak jo. Mají pěkný postavení, to se jim musí nechat. Krysám jedním. A s těmahle třema jednotkama se rozhodně postavíme někam semhle. Vy jste dva předsunutí, chlapci. Vy jste mohli jít semhle. Vy byste mohli, vzhledem tomu, že se neumíte schovat, tak byste je mohli roztáhnout. Oni by se... Ale zase nesmí udělat tu blbost. Kolik vy máte armor vůbec? 45, to nic moc. Střelci, tady mají vrhače. A noční běžce mají někde. Ty jsou skrytí samozřejmě. OK. Čelní útok. Jaká je to šířka? Na 3 regimenty nebo na 4? To je spíš na 3, co? Kdo má větší čelní útok? Vy nebo vy? Vy? O 2. Tak jo. Tak jste si vysloužili místo v první řadě, pánové. Za to jste určitě vděční. Jo, počkej, my máme ještě jízdu nově. OK, na to se taky musíme podívat. A... Střelce. Nekarští válečníci zde. Tak, střelci. Zde. Zde. A... Naši kopíníci. No, to je zase moc. Ajajajaj, takhle. Zase rozestavujeme a oni stejně budou na nás útočit, že? OK, už to vidím. Tak. No, nejvyšší královna Kalída. Ano, ano. Vy máte taky předsunutý, hele. Tak vy byste se mohli taky předsunout. Co vy na to? Předsuneme se. Skrytě. Dobře. Otázka je, kam předsunul ty noční, ty. Víte co? Ty. Noční běžce. Vy půjdete sami, vy jste samostatná jednotka. Jo, a podíváme se na tu jízdu. Tady ve stromech. Jo. Kostlivci na koních. Neměli by to být velbloudí spíš. A tak můžou to být takový ty arabský koně. Velký menší, obratnější. Než ty evropský, ale... Možná bych rád viděl, když už je to tak stylizovaný do toho Egypta, nějakou tu jízdu na velbloudech. Mají oni vitalitu nějakou? Silné pouto, povzbuzení, rychle se přesunuje, šance poblíž. Oni nemají... Mají vitalitu. Nemají vitalitu. Mají vitalitu? Nemají vitalitu. Že ne? Počkej, kde mám zbytek? Jo. A pošetilých. A hrubina hrozba. Aha, vedle úplně. Ach jo. Tak, zapauzujeme to, protože naši milí lučišníci začnou střílet na jejich nemilé jednotky. Koncentrujte palbu. Takhle na regimenty. Prosím pěkně, pane mágu, pane kouzelníku, pane čaroději. Vy máte dostřel absolutně neskutečně... Proč tady toho miasma dosah 100 metrů, když v těch vlastnostech je dosah 300 metrů? To mě úplně jako nedává jakou logiku. Ale... Tady se mě snaží flanknout s tímhle s tím. Ne, pojďte sem, to budete moc daleko, tak. A...
vy jdete semhle, vy byste se mohli jim dostat dozad a vy běžte s nima. Tak, to by bylo. Nechte, ať střílí. Naši lučišníci zasypou jejich regimenty s prškou šípů. Obloha bude totálně temná. Hoď tam na ně miasma. Hoď tam na ně miasma, holka. Vy se přeformujte. Vy se přeformujte. Vy tady zůstaňte, protože ty hlubinné hrozby jsou hrozby a můžou nás ohrozit. Sneste se na jejich střelce, i když to není úplně nejlepší nápad. Kalido, běž potom jejich joudovi, vyběžte na ně. Ty sešli obrana, útok zblízka na ně. Vy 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 na ně. Ano, to jsem přesně čekal, to znamená... Jo, oni jsou zase úplně nudy. A posuňte se. Stáhněte se. Učišníci, zpět do zadních řad. Vy se přesuňte sem. Vy tady řešíte s moc regimentama najednou. Jízda rychle musí přijet, tohle to jsou jezdci. To znamená, vy najedete do nich a vy se brzy vzdálíte. Vy najedete do nich, vy střelci byste mohli jet semhle a dodržovat distanční režim. A vy si máte nastaven přesun. Vy, ne. Vy sem a vy sem. Vy změníte pohyb. Vy sem. Tak, výborně. Kde máme Kalídu? Kde máme tohodle? Miasma, další sešli na ně miasma. Tak, přesuňte se semhle. Kalída bojuje s tím jejich joudou, zabho. Mrchožrouti, pojďte. Zautočte hezky dozad tady některým skavenům zde. Tyhle zdrhaj, nehekarští pohyb. Vy palte. Mrkožrouti, sneste se. Pal. Výborně. Vy postavte se takhle. Střelci, zkuste se přesunout, abyste zasáhli tyhle jednotky. Takhle. Vydržte pozice, zaútočte na tohle. Na tohle říkám. Aha, to je zase ten Benry tady, ale celý regiment je tady. Tak tady budou bojovat proti jednomu Skavenovi, ale to je prostě nesmysl. Tak, jízda. Ne, na blízkost už. Jízda na blízkost. Kostlivý. Ty jsou rychlí, kolik mají? 83 rychlost. To je rychlejší než lehká pěchota jakýkoliv frakce, kterou jsem zatím měl. Ne, myslím, že jo. Lehká pěchota, lehká jízda. Výborně. Ale jako nejsou moc samozřejmě účinný. Dobré, hezká bitva. Ani jsme nedosáhli první úrovně. Střelci, zkuste je zasypat nějakýma šípama. Jo, ty střelci nejsou moc účinný. Ty šípů je opravdu hodně a... zabili jsme šlechtice, výborně. A trvá to docela dlouho, než uděláme nějakou pořádnou damage i takovým jednotkám, jako jsou klanový krysy Skavenů. Kolik my máme dostřel? 140, to není špatný, no. Dobře,
Končíme bitvu. Nejvyšší královna Khalida, 73 ztráty, to je hezký, ale to není vůbec špatný. Bitva zvládnutá na jedničku. Ty krásu, ta jízda, 110, what the hell. Proti těm lehkým pěším jednotkám je ta jízda úplně skvělá, protože ta rychlost, kterou ona má, je neskutečná. Nehekarští, výtečně. Střelci se příliš neuplatnili teďka tenhle souboj. Ten to schytal moc, ten tam stál, že jo, a sesílal kouzla, nějak nic nedělal. Jízdní střelci se obávám, na ty se musím podívat, ale asi nebudou nějak extra silní. Uvidíme. Victory! Kolik peněz? 1100. Teď budeme hodně závislí na penězích z bitev a z plenění a takhle. Praporec pohotovosti. Ulala. Rychlost 15%. Ulala. To bychom mohli dát. Buď to těmhle. Nebo mrchožroutům, aby byly rychle, ještě rychlejší, a nebo nehekarským, ale zase nechci, aby jeden regiment byl rychlejší, druhý pomalejší, to je zase jaký naprd. Uvidíme. Tak, co máme za možnosti? Doplnit jednotky, což je super. Kanopy získat, okay. A nebo prachy a pohybový dosah v kampani. Wow, dvě kola. My si to můžeme ale dovolit, hele. Že jo. Budeme doplnění, ale doplna. Doplnění doplna. A na tři kola budeme moc doplňovat. 8%. Protože já budu točit na ty ještě. Jo, mimochodem to dáme pak až. Dáme doplnit. A jedeme doplňovat. Zautočíme na strážce jihu totiž. Tahlensta... Jasně, oni totiž mají strážci u tohle. Tady jsou, to jsou skaveni, to je jasný. My jsme úplně nesejmuli. Tady je pitomej ten... veřejný pořádek, to začíná být trošku pitomej. Doplníme jednotky. A já se kraště vlastně Khalida má. Khalido, co ti dáme? Co oni mají? Zranění střelbou. To vylepšíme asi. Jo, ono taky, protože my máme 9% rychlost už pro ně. Že jo, pro ty jezdce, tak proto. Co tady? Přijmi splenění. Victory! 1900. Nic moc. Dobře. Blátivé ostrovy. A přístav. Jasně. Růst a... příjmy z obchodu. Jo. Nic jiného stejně nemůžeme, takže se nedá nic dělat a dobrý, tak jo, hejte se, to já si myslím, že by tak akorát stačilo pro dnešek, takže já, vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Tomb Kings a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.